Dobrý den, milí deváťáci. Už jsme se naučili názvosloví alkanu a dnes se naučíme názvosloví alkenu. Řekneme si, co to alkeny jsou a jak se tvoří jejich vzorce a názvy. Můžeme začít. Alkeny jsou uhlovodíky, které mají otevřený řetězec a obsahují jednu dvojnou vazbu. Všechny alkeny jsou zakončené na N. Homologickou řadu, kterou jste se učili, metan, etan, propan, butan a tak dále, budeme používat i nyní. Jenom změníme koncovku. Takže je tam eten, propen, buten a tak dále, hexen, hepten. Podíváme se nyní na tři vzorce a zkusíme najít ten, který je alken. Tak, musí být otevřený řetězec. Takže už můžu škrtnout tuto strukturu, protože tam je řetězec uzavřený. A musí být dvojná vazba. Takže můžu vyřadit i tento vzoreček, protože tam neobsahuje dvojnou vazbu a pouze toto je vzoreček alkenu. Tak a přejdeme k tvorbě vzorců a názvů. Vždy si vytvoříme tři vzorce. Strukturní, racionální i molekulový. Musíme mít na paměti, že to jsou alkeny, obsahují jednu dvojnou vazbu. A použijeme i homologickou řadu. Takže si řekneme metan, etan, meten, eten. Eten bude mít teda dva uhlíky. Nakreslím dva uhlíky. Mezi těmito uhlíky bude dvojná vazba, protože musí obsahovat dvojnou vazbu. A musíme mít na paměti, že čtyři uhlíky čtyřvazný, tudíž dopíšeme vazby k uhlíku. 1, 2, 3, 4. A na ty volné vazby navážeme vodík, protože patří mezi uhlovodíky. A vytvořila jsem strukturní vzorec. Ze strukturního vzorce vytvořím racionální. To je po skupinách, tak jak jsme se učili. Takže první skupina, kterou mám zde, je CH2. Mezi uhlíky je dvojná vazba. Napíšu druhá skupina CH2. A mám vzoreček racionální. A nyní napíšu vzoreček molekulový, což je počet uhlíků, počet vodíků. Takže píšu C2, dva uhlíky a čtyři vodíky. C2H4. A mám vytvořené tři vzorce etenu. Pokračujeme dále. Další máme propen. Tak. Metan, etan, propan, meten, eten, propen, tři uhlíky. Píšu tři uhlíky za sebou. Je tam jedna dvojná vazba, navážeme dvojnou vazbu mezi prvním a druhým uhlíkem a mezi druhým a třetím dáme už jednoduché vazby. Navážeme vodíky, uhlík je čtyřvazný, tudíž 1, 2, 3, 4, na volné vazby navážu vodík. 1, 2, 3, takže u prostředního uhlíku už dovážu jenom jeden vodík. Tady mám jenom jednu vazbu, takže musím dovázat ještě tři vodíky. A mám strukturní vzorec propenu. Z toho vytvořím racionální po skupinách. Takže píšu CH2, první skupina, mezi uhlíky dvojná vazba. Druhá skupina CH, jedničku napíšu, i když je tam jenom jeden, a pak následuje jednoduchá vazba a poslední skupina CH3. A mám vzoreček racionální. A poslední vzoreček je molekulový. Spočítám uhlíky, spočítám vodíky. Takže mám C3, H6. A mám všechny tři vzorce propen. Ale chemie není tak jednoduchá, protože tady nastává něco dalšího, což si ukážeme. Já jsem vždy psala dvojnou vazbu za prvním uhlíkem, ale ta dvojná vazba může být umístěna i jinde. To nám naznačuje tohleto číslo, které se vepíše dovnitř názvu. Takže buď 2N bude znamenat, že dvojná vazba bude za druhým uhlíkem. Zkusíme si vytvořit vzorec. Je odvozen od butanu, butenu, takže metan, etan, propan, butan. Má čtyři uhlíky.
jedna, dva, tři, čtyři. Za druhým uhlíkem bude dvojná vazba. To představuje tahle ta dvojka. A jinak navážu vazby jednoduché. Doplním vodíky. Uhlík je čtyř vazby. K prvnímu uhlíku navážu tři, aby mi splňovala, že uhlík je čtyř vazby. K druhému uhlíku jedna, dva, tři. Dovážu už jeden. K třetímu uhlíku jedna, dva, tři. Dovážu pak jeden. A k poslednímu uhlíku dovážu tři vodíky. A mám strukturní vzorec. Jedna dvojná vazba, uhlíky čtyřvazné. Z toho vytvořím racionální vzorec. Takže budu psát CH3, první struktura, jednoduchá vazba, CH, druhá struktura, pak následuje dvojná vazba, zase CH a poslední struktura CH3. A mám racionální vzorec. A nyní vytvořím vzorec molekulový. Spočítám si uhlíky, spočítám si vodíky. C4, H8. A nyní si ukážeme některé strukturní vzorce a zkusíme vytvořit název. Mám tady připravené dva vzorce. U jednoho vzorce je dvojná vazba za prvním uhlíkem, u druhého vzorce je vazba až za třetím uhlíkem. Takže si řekneme názvy. Jak to dvojím ten název? Spočítám si uhlíky. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Šestka představuje hexan, ale je tady dvojná vazba, takže to nebude hexan, ale hexen. U tohoto bude podobný, jenže tam musíme zakomponovat nějak tu dvojnou vazbu za třetím uhlíkem. Takže název bude stejný, protože má šest uhlíků, ale musím vepsat do názvu trojku, což představuje místo, kde je umístěna ta dvojná vazba. A doplním tu koncovku N, protože N představuje alkeny. Vidíte ten rozdíl mezi tím? Určitě ano. Snad se vám to taky taktéž povedlo, jak mě tady, a těším se zase na shledanou.